together. Take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. I could take you back to my youth and show you what I wish I knew. My will is strong with a place to lean. In the moment I hung desperately. The other ring of my wrist is gold. Já vás vítám u nového vlogu. My jsme právě dorazili na Sardiny. Teďka jsme dorazili do našeho hotelu a rovnou vám to tady asi ukážu, než to tady zabordelaříme. Jsme teda v hotelu Canigione, snad to vyslovuju správně. Takhle máme koupelnu s velkou sprchou. Naproti minibar a nějaký skříně asi. Je župánky. To miluju. Nejlepší věc. Tady takhle sezení s telkou a nádherná postel. Takový malý pokojíček, ale myslím, že bohatě stačí, stejně budeme furt někde venku. A co je taky super, že máme vstup takhle přímo k bazénu. My jsme vstávali ve 3 ráno asi. Přesně ve 3, viď? Jsme měli budíka. Takže jsme takový ještě po tom letu a domluvili jsme se, jestli bychom mohli už dneska jít na snídaní, protože ještě tady probíhají snídaně a máme hrozný hlad a do oběda bychom to asi nevydrželi. Takže se jdeme rovnou nasnídat. Spinka. My tady teďka odpinknem pár e-mailů a pak, protože se zase vyjasnilo, bylo chviličku zataženo, teďka už zase svítí sluníčko, takže jdu zpátky do plavek a jdu si číst na lehátko. Tak žádný čtení na lehátku nebude. Má pršet teďka, za chviličku už to tady radši sklízej. Zvedá se vítr a aspoň bude hezký vzduch. A koukala jsem, že by to měla být snad rychlovka a pak k večeru už by mělo být zase hezky. Tak uvidíme. To je krásný vzduch. Takový počasí jsme se neobjednali. Co? Takový počasí jsme se neobjednali. Jsme zaviděli i zadové bílej šup nad paní. Bude duha. Teďka už je asi 5 hodin, už neprší a večeře nám začínají až v 8. Takže potřebujeme ještě něčím zabít čas a řekli jsme si, že vyrazíme se podívat do města, možná k moři. A doufám, že nás to ještě jako nechytne, protože za náma je docela černo, i když na té kameře není vidět. Aha. Kamen přes cestu. Super na kočárek. Každopádně jdem se teda
podívat tady po okolí, když tak, abychom viděli i na zejtřek, i když by mělo možná taky trošku pršet, ale pak už má být sluníčko, takže no, uvidíme, jdem to prozkoumat, vezmeme vás. Sobotu. My se akorát chystáme k bazénu. Mám na sobě tady ty krásné jednodílné plavky z Ant Other Stories, přesto jsem si hodila Ariet košily. A no, a takhle se normálně k bazénu nemaluju a nečešu. Já jsem teďka ještě fotila jednu spolupráci a nechce se mi to nějak smývat. Takže vyrážíme, venku je krásně, tak mám radost, že nevyšla předpověď a že neprší. Uvidíme, jak to bude zbytek dne. Ale zatím to vypadá úplně perfektně. Sluníčko, tak si jdem užít den. Takže zatím nám to počasí jako úplně nepřeje. Naštěstí jsme si nic neplánovali na včerejšek, když jsme přijížděli, a ani na dnešek, protože jsme to tušili podle předpovědi, ona se to furt měnilo, ale nakonec teda i dneska odpoledne pršelo. Takže jak jsem vám pěkně natočil? Jsme nemohli nic dělat. Teďka neprší, tak vyrážíme ještě aspoň do města a kouknout, co jsme včera neviděli, a zeptáme se někde na půjčení auta, protože bychom chtěli ten ostrov aspoň maličko projezdit, i když to nebude asi tak intenzivní, jako to bývávalo, ale chtěli bychom aspoň třeba na pár pláží vyrazit a tak. Takže se jdem poptat, jak to tady mají, a no, dneska už asi nic extra zajímavého, ale snad se to pomaličku rozjede tady včas, no to už bude hezky, ale od zítřka už to vypadá dost nadějně, no tak. Tak my vyrážíme na Véču. Vzala jsem si dneska tady ty květinové šaty z Ant Other Stories, který jsem vám ukazovala ve vlogu a na Instagramu. Takhle. Bílou kabelku k tomu a sandálky růžový. Jdeme? Mhm. Jinak my dneska máme úplně první rande, co máme malou. Protože včera, když jsme ji vzali na večeři, my jsme se snažili to nějak jako natáhnout přes den, aby vydržela do těch 8 na večeři, ale bylo to na ní fakt jako extrémně pozdě. Takže to nebylo úplně úspěšný. Tak jsme si řekli, že bychom jí dneska zkusili dát večeři my a uspat jí. A tím, že máme pokoj v přízemí, tak je to tady fakt jako pár kroků. A jsem u ní, takže jsme tady teďka s chůvičkou. Máme ji na plný pecky, takže pozorujeme, kdyby náhodou, abych hned mohla vyběhnout. Vzali jsme si takhle stůl právě co nejblíž, aby se to jako co nejvíc zkrátilo, když tak, kdybych běžela, ale já si myslím, že bude spinkat.
No a užíváme si takhle večer ve dvou. To úplně nezvyk, viď? Mě trochu chybí. Jo, no. Tak jo, a je to fakt výborný. Ale je to tady teda hodně fancy, takže občas jako nevíme moc, co máme dělat. Tak. Nabídli nám, co to bylo? Ústřice nám nabídli. No, tak jsme si ji radši nevzali. Nevím, jak stojí. Ale je to dobrý. A dobře tě to naučím. Co jsme říkali před chvíli, jo. Vilda teďka dostala tohle. Naštěstí jsem strávil roky na pitevně. Takže prostě to otvírá. Ježišmarja. Zvládnu jsem to otevřít, to dobrý. Hezky. A tohle? Taky jehlec, člověče. Tak jo, tak se těším, co s tím vyrobíš. Tady nemají děti prostě. Nebo prostě Italky odjíždějí do Evropy. Nebo prostě chodí po svých normálo. Že by Italové prostě byli třeba jako poníci? No. Že vyskočí začnou běhat. Vypadá to tak. A tady je to ještě dobrý v tom našem městě, tak to je ještě prostě polovina těch šutrů nějak rozbitá. Prostě message, maminky, važte si hezký chodníků. V Čechách. V Čechách. Pokračování příběhu. No, tak. Dobrý je, že začneš to cestování vnímat úplně jinak, viď?
dřív by si se skočila na chodník a říkala si, je to byla hezká taková vesnička italská a teď. Tu vole, to jsem měla projet s kočárkem. Hele, paní, kamarádka. Hele, tak já kýru na svůj. Tak vidíš. Nemá cenu. Tak vidíš. Teď jsme dorazili do městečka Santa Maria Galura. Santa Teresa. Santa Teresa Galura, jo. A teďka se jdeme projít po městě, najdeme nějaký jídlo a jdeme se vyvolit na pláž. Lední svačinka, ale jinak je ta pláž hrozně hezká, taková velká. Připomíná nám to pláže na Lomboku. Takže takhle je tady fakt jakoby velká duna písečná. A moře není úplně azurový, nebo teďka tam jsou vrstě nějaký řasy. Tak to není tak hezký jako ta minulá pláž, ale jinak super, aspoň je tady klídek tím, že se ty lidi rozprostřou do velkého prostoru. You have another guest on the call, I guess. Yeah. Thank you very much for joining me today. Thank you so much. I'm very interested to hear about your project and to see where we can hopefully fit in and help you achieve some of your goals. How soon are you wanting to launch? The best would be before Christmas. It's definitely possible if you started moving straight away. Uh-huh. Now we do, so you asked about our manufacturing possibilities and facilities. We run out of New York, so straight away I see there being a fit based on your brand position. Yeah. You'd want to move very quickly to, oh there yeah. She is. Where are you taking your holiday? Where are you now? Italy, Sardinia. Enjoy your holiday, I'm very jealous. Thank you so much. Dobré ráno. My už jsme po snídani, já jsem teďka ještě měla rychlej call ohledně nový kategorie produktů. A bylo to docela dobrý, takže se můžete těšit. My jsme teďka právě ještě jednali s nějakým jiným výrobcem, protože jsme nebyli úplně spokojení s tím, co jsme domluvali předtím, ale to vám všecko budu říkat až postupně, až se bude něco dít. Teďka jsme si zbalili věci, hážím to do auta a vyrážíme. Tak my teďka vyrážíme do městečka Porto Cervo a tam budeme nějak přes oběd, někde se tam najíme, projdeme si město, kde to je tady. A potom půjdeme na pláž Piccolo Pevero, která by měla být taky tam někde blízko. A to jsou všechny plány na dnešní den. Myslím si, že po včerejšku úplně akorát. Kláda se to dává do navigace a vyrážíme. I could take you back to my youth and show you what I wish I knew. My will is strong with a place to lean. In the moment I hung disbelief. The other ring of my wrist is gold, pairing with the light it holds. When I return from my spinning ball, I'm remembering the words you told me.
had a feeling, but the feeling is all gone. Wait, hold on, put me together, take me back where I belong. My jsme si teďka prošli celý městečko, je to tady takový maličký, hezký, upravený, hezký domečky. Připravený na jachtaře. No, takový prostě přístavní městečko, když tady lidi zakotví s jachtama. Tak, no, moc hezký. A jinak můj dnešní outfit, mám na sobě tady ten klobouk, ten je starý ze Zary, ale trošku jsem je zmačkal v kufru, tak je takový jetej. Brejle, ty znáte, ty nosím pořád. A mám na sobě dneska šaty Aria. Ty teda už nejsou, nebo myslím si, že je pár posledních kousků v L-ku, ale v S-ku a M-ku se nám prodali strašně rychle. Myslím si, že to byla první věc, co se vyprodala úplně, viď? Každopádně budeme určitě mít znova příští jaro, takže kdybyste si je chtěli ulovit, tak si můžete u nás na webu dát hlídacího psa. Normálně zadáte u toho produktu e-mailovou adresu a my se vám ozvem, až ten kousek doskladníme. Tak kdybyste chtěli, tak tam ta funkce je. My teďka jdeme pomalu do auta, doufáme, že malá bude po cestě spinkat, myslíme si, že snad jo. A přesuneme se na pláž, pak na zbytek dne. Jedeme teda na tu Piccolo Pevero? No, uvidíme. Uvidíme, kdybychom ještě cestou potkali nějakou, co by se nám líbila víc. Tak zakotvíme tam. Jo, a jinak jsem si k těm šatům dneska vzala pásek, kdybyste je chtěli nosit takhle, jakoby že zvýrazníte pas, tak je to taky možný a pořád budou dostatečně dlouhý. Tak jo, my jdeme vzít kočárek do schodu. Tak nakonec se nám ta první pláž moc nelíbila, tak jsme dorazili sem. A tahle pláž se jmenuje Capriccioli. My jsme teďka dorazili, jde tady někdo nespokojený, my jsme teďka dorazili do Alghera, je to asi 2 hodinky cesty od toho ubytování, kde jsme, takže docela dlouhá cesta, ale je to takový docela turisticky oblíbený místo. My jsme si něco zjišťovali a prej se Algeru přezdívá sardinská Barcelona. Že to tady má takovou podobnou atmosféru a i se tady mluví částečně katalánsky, což je zajímavý. A máme v plánu si teďka projít město během třeba, nevím, 2 hodinek a pak se přesunout na místní pláž. Takový plán máme skoro každý den. Vždycky městečko a odpoledne pláž. A zatím to tady vypadá teda krásně. Teďka nám zbývá ještě asi 2 dny, kdyby mělo být pořád jenom sluníčko a pak se zase asi vrátí dešť. Takže toho využíváme na maximum. Teď jsme tady došli, co to je. No nic, jdem to tady projít a všecko vám ukážu. Terén na golfky, klasicky nic moc. Já fakt nechápu, jak to tady dělají. Tankodrom totální.
na pláž La Pelosa. Původně jsme si mysleli, že dáme dneska Alghero a pláž, co je tam, a zítra, že bychom jeli sem, ale ono je to vlastně stejná cesta a ty 2 hodiny už jsou prostě docela dost, tak jsme si řekli, že se přesuneme už dneska sem a zítra pojedeme jenom někam prostě poblíž. A tohle to by měla být pro jedna z nejkrásnějších pláží na Sardíny, že je to takový jako Caribbean vibes. A podle toho, co jsme teda viděli teďka cestou sem, tak ta voda je úplně neskutečně nádherná, průzračná, azurová. Takže si vezmeme plavky, malá tady ještě spinka, tak počkáme, než se zbudí. A pak vyrazíme teda na pláž, budeme tady třeba 2 hodinky a pak pomaličku pojedeme zase zpátky na hotel. Tak dobré ráno, už je další den, nebo ráno, spíš už odpoledne. My jsme si teďka koupili nějaký oběd, nechtělo se nám chodit do žádný restaurace, tak jsme tady vzali nějaký housky, hummus, tak nějak, co nám přišlo pod ruku. Najíme se tady v autě a vyrazíme tady na krátký výlet a pak na pláž. Přátelé, my jsme v asi Azarchéně, tak nějak. Uky je zady Santa Lucia, což je kostel asi svaté Lucie, kde měly být krásné duhové schody. Ale takhle s naším slabým zrakem už na dálku vidíme, že to žádné duhové schody nejsou. Ale tohle je taky hezký, to vypadá. Ale je to takovej murál nabarvený. Jak se říká? A třeba nás ještě překvapí, počkej. Jak se říká takovým tomu nádobí cibulák? Cibuláky, no. Tak úplně tak to vypadá. Tak ty schody vypadají jako cibulák. Ale spíš tak jako, že to někdo namaloval. A my vám to za chvíli ukážeme, jo. Ale stojí to za to teda. Takže Chiesa di Santa Lucia. Z čeho si říkají to Santa Lucia? De něco. Asi to bude něco jako protetriče, to bude nějaká ochránkyně of eyesight. This church has 3 aisles and a main altar on which the statue is dedicated. No, tak vidíte to, to je zajímavý kostel. A takhle to vidíte. No jo, to je právě luxusně. Co si myslíš o mém komentování vlogu? Geniální. A kdybyste měla přirovnat ke svému otci, jak komentuje dovolenková videa? Je to srovnatelné. Jsem ještě lepší. Což pro ukázku bylo třeba. Dneska prší. Lampa. To není pravda. Markétka. Ne, to bylo vždycky. Lampa. Dneska máme slunečno. Dneska máme slunečno. Maličko zataženo. Ale spíš slunečno. A nic, konec trapného otcovského okénka. Tak jsme to nakonec hecli. Ne, z druhé strany jsou normální.
večer, my se pomaličku chystáme na véču. Dnešek na pláži byl teda hrozně fajn, my jsme byli na té pláži, kterou má tady ten náš hotel, že jsme tam měli lehátko a je to fakt krásná pláž, nádherně čistý moři, fakt je to tam krásný, tak akorát lidí a je tam i nějaká restaurace, co jsme koukali a my právě plánujeme tam jet, myslím pozítří nebo tak nějak na celý den, takže fajn, že tam budeme mít i takhle jakoby nějaký zázemí. A byl to takový hezký klidný den, teďka si teda chystáme na véču, já mám na sobě tady ten overall, ten mám asi 3 roky tuším, 2, 3. Ten je teda z Massimo Dutti, je trošku pomačkaný, ale nechce se mi to teďka žehlit. Každopádně beru si teda i sako, protože už přece jenom je září a není takový teplo po večerech a já většinou si po večeři dávám i čaj, protože jsem docela vymrzla, takže dneska si beru rovnou sako. A jdem si dát něco dobrýho. A jdeme pro tenhle vlog už rozloučit. Já jsem teda teďka asi 5 dní nic nenatáčela, protože se upřímně nic nedělo, nebo prostě točila bych pořád to samý dokola a to mi přišlo takový jako zbytečný. No prostě jsme si tady užívali pohodičku u bazénu a jezdili jsme k moři a v podstatě všechny dny byly takový stejný, takže jsem kameru měla tady schovanou v pokoji, ale řekla jsem si, že by bylo fajn to tady ukončit ještě než odjedeme. My tady dneska jedeme už domů, za hodinu, ani ne, už jedeme na letiště, takže naše první dovča oficiálně končí. Je to docela smutný, je to docela smutný, ale těším se už jako domů a na podzim a na Prahu. A je to takovej... A na pražský kafe. No to je to takový divný pocit, že zároveň prostě se vám nechce a zároveň celé těšíte domů, no tak na Sofinku se těším. Každopádně moc doufám, že jste si tady to video užili. Ještě jsem si řekla, že bychom mohli říct něco ohledně cestování tady. Tak Sardinii obecně moc doporučujeme. Myslím si, že tady ten sever je krásný, když jsme prostě procestovali toho málo. Ale myslím, že to tady je fakt krásný. Projeli jsme od kraje ke kraji, ten sever. Je to dost hornatý, půjčte si auto za pár korun, nevím. No nebylo to tak drahý. No, jako nebylo to drahý, jak jsme mysleli. Jezdili jsme takovým malým autíčkem a bylo to v pohodě. Takže mají tu pěknou dálnici, která vede napříč tím severem. To docela jede v pohodě. A tak, viděli jsme toho dost na to, že jsme se báli, že jako budeme zavřený u bazénu a... No, ale kdybyste se měli, tak si myslím, že když byste chtěli projezdit celý ostrov, tak si dejte klidně měsíc, nebo já nevím. Jestli nemáte děti, tak třeba 2 týdny. Hmm. Jestli máte děti, tak delší dobu. Za 2 týdny jste to asi projeli od zhora dolů, nebo kolem dokola. Ale jako... asi intenzivní, by to bylo docela. No. Jako je to tady velký. Každopádně pláže super. Tady ten hotel, teda strašně moc doporučujeme, kdybyste o něm někdy uvažovali. Jako takovejhle personál jsem v životě nezažila. To bylo naprosto neuvěřitelný. Fakt jsme tady byli hrozně spokojení a jako kdyby to šlo, tak se jezdím klidně každý rok, ale zase my jsme takový, že spíš radši objevujeme nový a nový místa, ale jako tady jsme si to fakt zamilovali, bylo to úplně skvělý. Co se týče cestování s dětma, protože na to mi taky chodili dotazy, nebo občas mi někdo napsal, jako, že jsme dobrý, že jsme se jako odvážili takhle vycestovat, tak my jsme si to říkali už na letišti, že nám to vlastně jako nepřijde složitější, ten samotný proces. Jenom prostě musíte tomu nějak přizpůsobit ty plány a ten časový harmonogram, aby to dítě prostě se v klidu vyspalo a tak. Ale jinak jako za mě je to úplně skvělý a
jsem ráda, že už je ta situace taková, že se cestovat jako docela dá. Uvidíme teda, co bude teď na podzim. Ale no, myslím si, že kdyby nebyla pandemie, tak asi vyrazíme i dřív, než takhle jakoby po roce. Jako bylo to neovlivnilo to ten tu dovolenou tolik, jak jsem čekal teda. Mm-hmm. Já jsem si celou dobu všichni říkal, no to je úplně jiný, to budeš prostě. A bylo to fakt dobrý. Jako je to jiný samozřejmě. Není to takový, že jedete na pláž, válíte se tam a čtete si knížku. To prostě, to nejde. Ale jako myslím si, že se to cestování dá užít s dětma úplně jako stejně. Ale samozřejmě záleží na tom, jaký máte děti. Pokud třeba, nevím, špatně snášejí změnu prostředí nebo nemají rádi cizí lidi a tak, tak chápu, že to asi není úplně jako jednoduchý. To my máme štěstí v tom, že naše malá je strašně společenská a ta je tady úplně nadšená a byla nadšená prostě z písku, z moře, ze všeho. No, a je to i takový, že taky jsem četla nějaký názory, jako ne u sebe, ale tak obecně, že je prostě škoda s dětma cestovat, že si to stejně nebudou pamatovat a že to je zbytečný. Tak já si myslím, že to není o tom cestovat, aby si to ty děti pamatovaly, jako já si upřímně nepamatuju dovolenou před 10 lety třeba, jo. Ale jakoby vidět to v tom přítomném okamžiku. No. Jsme nikdy nebyli. To je pravda, dítě jak si toto dítě užívá v tom přítomném okamžiku a prostě se hrabe v tom písku a šlape do toho moře a jakoby to je krásný, že jo? A myslím si, že je škoda se toho cestování bát. To nebo si říkat, že to je zbytečný, tak cestujete i kvůli sobě, že jo? No, tak jsem ráda. Takže že určitě nebyly žádný pojedeme komunikace. Někam dál, protože to bylo takový, je to nový level cestování zase. To je takový, to co jste, už si nesednete na skútera, neprojedete celý ostrov, ale za to to má hromadu dalších pozitiv. Takže přesně, užijete si to prostě zase jinak. A bylo to fakt super, nechce se mi domů. Tak mi jeden čus. Tak jo. Moc krát děkuji, že jste se dívali. Budu se na vás těšit příště, další vlog, která bude asi nějak jako z Prahy. A cestujte, nebo tak složitý. No a víte, co bylo hustý? Nikdo nekontroloval žádné potvrzení o covidu. Ve Vídni jsme nemohli ani do restaurace, bez toho bychom řekli, že máme očkování, ale normálně od vídeňského letiště až sem nikdo nic nechtěl. Ale jako samozřejmě netvrdíme, že to je tak všude. My jsme byli spíš překvapeni, že právě ve Vídni jsme přijeli do hotelu a tam chtěli prostě potvrzení o testu nebo očkování. Potom jsme tam mohli teda chodit bez roušky. A potom, když jsme šli třeba do restaurace a seděli jsme i venku, tak prostě hned první, co po nás chtěli, jestli máme nějaké potvrzení. Ale na letišti ve Vídni nic, v letadle nic, na letišti, nic. Na letišti tady nic, v hotelu tady nic. Takže jsme zvědaví na cestu domů, kdo po nás bude co chtít. Už jsem si ani nepřipravil žádný ty papíry, máme nám tu aplikaci a jedu. No, jakože zajímavý. No. Ale tak to je jenom taková vstupka. A rozhodně, prosím vás. A pravděpodobně to bude úplně jinak, až to video vyjde, takže. Hlavně nespoléhejte na to, že po vás nikdo nic nebude chtít, jo. Mějte to všechno připravený, ale jako překvapilo nás to. Tak jo, už se vykecáváme docela dlouho. 6 minut. Zbývá nám. Silný závěr. Zbývá nám tedy ještě dobalit asi kufry, ale čekáme, než se malá vzbudí. A pak vyrazíme na letiště. Tak jo. Mějte se krásně. Nezapomeňte nás sledovat na Instagramu, jsou tam nějaký fotky, dal si už nějakou fotku ze Sardinie, nedo? Jo, jednu, se svojí taškou. Jo. Já tam nějaký fotky mám, tak si můžete mrknout a budu se na vás těšit zase příště. Tak pa. Pa.